Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry World of Tanks, u kterého vás vítám. A dneska s naším Tigrem jedničkou začínáme na mapě Tundra, kde máme relativně přijatelný matchmaking. Je tady pár osmiček, dejme tomu třetina sedmiček, třetina šestek, takže takový průměrný matchmaking. A my jedeme na klasický místo, že jo? My jedeme na klasický místo, teda ten kopeček na pravý straně, na té vlastně nultý linii, kde by se měl odehrávat ten battle století právě. Doufejme, že tady se nám pojede i Pershing. Já furt se montuju ty čísla, já vždycky vidím, že to je středák, že má tam Tčko, Ečko, tak si myslím, že je to Pershing, doufám, že to je Pershing. Nebo něco takového to je prostě. Tak, my tady jedeme teda společně s naším VKčkem. Nahoře už máme lehký tank, který pravděpodobně zkusí vjet co nejrychleji na kopec tady nahoře, aby tam otravoval nepřátelský tanky z boku, což je vždycky dobrý, když se nám tam podaří dostat. A my ho tam máme. To je dobrý, to je pro nás dobrá zpráva. Nicméně dobrá zpráva pro nás není už to, že nám jeden spojenecký tank zničili, což nikdy není dobrá zpráva, nicméně, my jedeme teda kupředu. Tady se nám objevila IS-6, za náma jede někdo, jede za náma ten Pershing, budeme tomu říkat Pershing, doufám, že to je Pershing. Nicméně, my jedeme dopředu. Tady Dickermax bude asi k ničemu v tomhle případě, protože my jsme docela zapušovaný tady. Nevypadá to, že by nás čekalo ani něco tady překvapivého, kromě tady IS-6, která je tady před náma. Nicméně myslím, že na kopci budou nějaký stíhače a rád bych to zjistil nějakým způsobem. Protože mě zajímalo, jestli tu IS-6 můžu vjet nebo ne. Že se také trošku ukážu, jestli někoho nenalákám, ale vypadá to, jestli někomu nechce. Já myslím, že kluci půjdou se mnou, když to vyjedu. Jsou tam dva, jasně, tam SUčko, to chápu. SUčka je strašný koper. A na to si musím nábacha, ale... Ale... Zároveň mi láká ta IS-6, která se pomalu ale jistě blíží. Tady k naší pozici. A skoro je 2:2. Já bych se možná mohl podívat tady mezi těma šutrama na to ISO, jestli bude vidět nebo nebude vidět. To zjistíme za chvilku. Nicméně rád bych se někoho podíval, protože ještě jsme do někoho nevystřelili, ani jsme se o to nepokusili. A ISO koukalo, nekoukal jsem v první chvíli, ale koukalo. Během chvilky jsem přemířilo a teď vystřelilo, takže mám šanci tam jednu pustit, skvěle to vyšlo. Tohle nám vyšlo. To klaplo přesně podle plánu, jako na hodinkách. Přijel proto, T29 prototype. A... Já to takhle objedu. Možná se půjdem na to SUčko, to by nemusel úplně čekat, že budu tady. Tále jí máš, skvělé, to by bylo. Tak, teď už to uvidí, jestli nebude tak krejt. Nebude to krejt tak urputně, protože už nemá healthy na to. Nemá na to se nás vyskakovat, navíc tady ISO vystřelilo, ahoj. Tak kluci, pojďte se mnou. Zatím jsem tady sám, což není úplně ideální. Tak kluci, pojďte. Jo, jedou, vyšlo to. Přesně tohle jsem doufal, že mě v tom nenechají, co se ani nepotvrdilo, bylo by to zbytečné mě v tomhle tom nechat. Protože jsme tady vyřadili nepřátelský ISO, SUčko, navíc tady to jeme ISO. Já jsem se teďka zakliknul, ať se o ně nemusím starat už. Tak super, tohle už naše zvládnou, já už se jdu stavovat pomalu dolů kopcem. Samozřejmě se ještě otočím, nebudu couvat celou dobu. Nicméně zničili jsme nepřátelský tank, mám pocit, že téměř sami jsme zničili to SUčko, co se damage týče teda samozřejmě. Samozřejmě byla týmová práce zase, ne, že bych mu chtěl upírat nějaký zásluhy. Ale... Podařilo se nám teda zničit nepřátelský sedmičkový tank relativně v klidu. Tuším, že to SUčko nám nedalo dokonce ani hit. Až teďka ke konci vlastně, když jsme sjížděli. A navíc jsme dali relativně slušnou damage i IS-6, což byla osmička. Takže naší roli v té bitvě jsme už tak nějak splnili průměrně. Nicméně já bych si to rád udělal nějaký nadprůměr trochu aspoň. Takže já bych se rád udělal ještě na někoho a ještě nějakou damage tady si nahnal, ale... Na těle dvou tancích pravděpodobně ne, protože jsou pro mě schovaný za kopcema, prostě za skálama a tak podobně. Takže my jedeme kupředu s naším poškozeným motorem, jsme poněkud pomalejší, máme zhruba půlku heltů. Zraněnýho nikoho nemáme. Máme vloji se nemělým palivovou nádrž. Jojo. A motor. Což není úplně ideální kombo, protože jedeme skutečně pomaleji, než jezdíme obvykle. Ještě kdyby mi dali pásy od třeba řidiče, tak si myslím, že bych se pomalu už ani nerozjel. Naštěstí řidič je v pohodě. Takže my můžeme jít kupředu. Skoro je 9:9, tyjo. Nepřátelé nám to docela zkomplikovali. A zničili nám nějaký tanky. A tudíž to bude docela komplikace. Je to vyrovnaný zápas aktuálně.
A já tady s tím Pershingem bych možná mohl zkusit capture. Zkusit ho capnout, aby jsme je trošku zastrašili. Případně stahli zpátky k téhle bázi, aby nebyli u té naší vlastně. No Pershing vypadá, že do toho capu. Já se budu pomalu blížit k němu. Koukám, tahle ještě M44 byla v rohu, tam mě nemusí tak trápit, to je artilerie. Trošku jsem se bál, jestli to je nějaký normální tank, ale teďka koukám, že to byla M44. Takže ta by nás nějak extrémně ohrožovat neměla do doby, než budeme na spocení. Což teďka pan Pershing tady je. Očividně, protože tady zničil nepřátelský tank. A navíc my prohráme 11-12, takže já jdu za ním capovat natvrdo. My potřebujeme cap. My potřebujeme cap a to nejrychleji, jak to půjde. AMX byl kdesi na tamtý straně, takže by nám mohl teoreticky přijet dozad. No, všechno je možný. Každopádně to AMX by mě trápilo asi nejméně, to 6. týr, takže s tím bychom se snad měli vypořádat. Jasně kámo, už to tady kepuju, no. Už to tady kepuju. Bych to možná taky rád vzal k tomu shooteru, že já než tam dobelhám, tak to bude na 50 hodin. Tak kepujem. Panther se pomalu blíží k nám, nám tady s tím pomůže, ale taky nepřátelský ESO. No nic kámo, já si se ukazovat nebudu, já spíš to zkusím opravdu kepnout, tak nejrychleji to půjde. Nicméně to nebude vůbec jednoduchý, protože tady přijela KV4. Navíc k tomu. A to není pro nás dobrá zpráva. Tahle to je pěkný, že ničíš artinu kámo, to je super. To je super, ale sám to nepomůže teda v té situaci. Shit, ding. Dingni mě. Nedingne, on prostě nedingne, parchant jeden. Tak, takhle pěkně od toho poklopu. To mi prochází opravdu často. Ale nevypadá zase mnou dobře. Já zkusím nadílovat, co se dá kluci, ale moc tady to už neudělám asi. Obávám se, že moc ne. Ale co ještě ke všem dingnul. Dingni, nedingnul, to je hajzl jeden. To je parchant. No, a zbývá poslední náš tank, kterým je tady pan Pershing, který s náma tady kepoval. Ale bohužel, to nebude mít dlouhého trvání, protože co nevidět, přede KV4 tamhle z boku, už ho tam má dokonce. Navíc, myslím si, že tady je S6 by si s ním bez problémů poradila, ty dostane z boku a je po něm. Takže bohužel začínáme dnešní let's play prohrou, a to poměrem 15-12. Vypadalo to celkem nadějně. Nakonec to nevyšlo úplně podle našich představ. Máme tady určenou palbu. Když se podíváme na týmový skore, byli jsme druhý nejlepší našeho týmu se 17 stovkama damage a jedním killem. Získali jsme 500 zkušeností, 11krát jsme vystřelili, 10krát zasáhli, 8krát probili nepřátelský pancíř a viděli jsme 5600. A my se jdeme podívat do druhé bitvy s naší KV3. Tak jo, máme tady druhou bitvu s naší KV3, kde jsme na mapě Karelie, kde máme docela příjemný matchmaking, je tady zhruba třetina 7 týrů, zbyly jsou 6 a 5, takže pro nás jakožto pro 7 velmi příjemný. Další příjemná věc, která tady je fakt, že tady je jenom jedna artina a to je 6. týr, takže není úplně nebezpečná pro nás, nicméně dáme se na ní bacha, aby nás nehytla, nebo aspoň se to budeme snažit, protože i tak by byla schopná nám uštědřit relativně slušnou damage, ale pořád je to lepší, než by tady byly artiny 2 nebo 3, což by taky není úplně nereálný. Au, kluci, nechte mě bejt, hele. Klidě, tam vzadu, jo, klidně se, pane stíhači, fuj, ty jsi nechutnej. Ale máš E25, co? A hoříš, kámo, hoříš. On se típnul teda, ale hořel. A to se počítá. Tak borče, co paty tady vymýšlíš na mě? To E70... Kámo, kdybych tam sklopil, dělal, jak už je po tobě, jo. A ne, já se jim nebudu zatěžovat, je to zběžný zdržení pro mě. Já musím dopředu a o tohle borce se postará jiný, ta nás zezadu kreje FVčko. A navíc tady ten náš stíhač se rozhodl, že to asi bude řešit. A na tohle borce neschopím dělat, což mi trochu mrzí. A teď už jo. Ahoj. Tak, super. Máme první kill v této bitvě. ALCčko to tady asi vyjíždí. Si přemířím dozadu mírně. Uvidíme, jestli vyjede nebo nevyjede. Nevyjede, naši nás pokryjou, takže já si přemířím normálně klasicky už dopředu. Protože tady je docela velká šance, že by mohli zkusit enemy tanky vyjet tady z pozadí skály vlastně. Tady to PZ-ko si myslím, že si netroufne na nás úplně. Tak VK-čko, tady máš. Skvěle, máme další hit na kontě. A kvěle nás type, ale to mě úplně netrápí. Já tady dolusknu to VK-čko.
Já ho treknu zrovna teď, ty už mohl být po něm, ty už mohl být po něm. Ale starat se o ně už nebudu, ta T43 by snad měla dorazit s trochu štěstí. Já se budu tady starat spíš o tu sedmičku. Na tebe taky nechám, já si počkám na ten sedmý týr pěkně. Pojď ještě. Nic. Dobrý, pěkně o něj. Dobrý, v klidu. Tady máš jej, teď se opravím a jdeme dopředu. Tohle je KVčko, který by nám mohl dát docela solidní damage, takže já ho nechci zbytečně pokoušet, když to není úplně nutný. Shit, teď jsem se zezadu hit jako prase, ale dorazili jsme nepřátelský tank. A vedeme 8-3, nevím, odkud jsem ho zezadu dostal, jestli to byla to Arty, byl to Hamel. Byl to Hamel, takže já musím se přesunout jinam, abych nedostal od něj náhodou další. Což by mohlo skončit pro mě už docela špatně. Nicméně vedeme 10-3. Tohle bitva zatím probíhá velmi rychle, má to rychleji spát a já bych se rád tady podíval na ten další nepřátelský tank. Protože si myslím, že by se měl mít na toho zničit, na pana Typa tady nade mnou. Ahoj pane Type, ty o mě ani nevíš, veď, kuráku. Tak super. Jedeme dál, nikdo další už by tady být podle mě neměl, au. To nebylo úplně příjemný. Byl to opět Hamel, který bude teda někde na nepřátelském baseu samozřejmě. Pravděpodobně a... Že bych se neskusil podívat, stejně už tady někoho jiného nepotkám. Tady už někoho jiného podle mě nepotkám, takže já bych se tam klidně mrknul. Vidím tři nepřátelské tanky, které jsou jinde než tady a nepřátelský Hamel, ten bude na nepřátelském baseu, to je víceméně jasný. Tady nemám téměř šanci někoho potkat, takže já se možná mrknu tamhle, jestli se mi někdo neukáže. Vypadá to, že ne, takže mi to vezme trošku blíž k ním, uvidíme, jestli ještě stihneme dát nějakou damage, nebo jestli to naše už dorazí. Vzhledem k tomu, že vedeme 12-3, nedivil bych se ani kdyby to naši opravdu dorazili. Tady vlastně už mám Panther 7. týru, který ale má jenom nějakých 150 lutů zbývajících, je po něm, zbývá Hamel. Poslední nepřátelský tank, rádoby tank, je to Artina a my pušneme tuhle stranu, ať tu nikudy neujede. Doufám, že nepojede teda horem odsaz, protože to by nám mohlo ještě trošku zkomplikovat život. Teď dokonce zničil jedno našeho spojence SU-100, jenomže já si myslím, že bude pořád na svém baseu. Že nepojede někam dopředu, že spíš tam jede za kempí a bočuje na jednu stranu a bude doufat, že potom někoho hitne. A u mě by bylo reálný to, že by mě mohl zničit, když se dostanu do jeho dostřelu. A když on na mě stačí zamířit, tak je docela reálná šance, že by mě mohl zničit. Uvidíme, jak se nám zadaří, jestli ho stihneme. Vypadá to, že ne, protože před námi jede Štuk, jede tam SUčko, z druhé strany jede taky SU-100 a myslím si, že Hamla my vůbec nestihneme. Klač. Já jsem zvědavý, jak to vyklačuje tohle. Tak je tady nahoře, pravděpodobně na kopci, to vypadá. Tak dobrý, je po něm. Je po něm, takže druhá bitva za náma, máme 3 kily v této bitvě, vyhráli jsme poměrně 15-4, takže celkem jednoznačně. Mrkneme si, jak tahle bitva probíhala, jak jsme dali damage a tak podobně. Máme tady tankistu druhé třídy, dále tady máme Knispelova medaile druhé třídy, skvěle, dále máme účinnou palbu, duelistu. Ruka boží a rváče, no nečekaně rváče mám snad po každý, to normálně. A máme tady ještě ocelovou zeď. Týmové skoro dali jsme si 1723 damage, 3 kily, takže damage byla podobná jako v té první bitvě. Viděli jsme si 1000 zkušeností, podrobná zpráva, 7 výstřelů, 7 zásahů, 6 průrazů. A viděli jsme si 9000 mincí a my jsme podělali do naší třetí bitvy s naším tygrem jedničkou. Tak, jsme na mapě Bažina s naším tygrem 7. týru, nicméně tentokrát máme poněkud těžší matchmaking, je tady totiž několik devítek, konkrétně 3, a potom je převážná většina 8 týrů, jenom pár sedmiček a my jakožto sedmička to nebudeme mít vůbec jednoduchý, naštěstí jsme tady s tygrem aspoň a ne s naším KVčkem, protože tygr má o dost větší průbojnost. Takže i tak je nějaká určitá šance prostřelit i ty vyšší týry. Pokud ani tak se nám nebude dařit, tak máme dokonce ještě 4 goldy, které mají průbojnost 237 a klasický moje náboje mají průbojnost 203. Takže nějaký ty milimetříky tím určitě přidáme. Nicméně já věřím i tak, že bychom mohli něco prorazit s těma klasickýma nábojema. Uvidíme, jak se nám zadaří. Každopádně já jsem se opět vybral místo, na který jedou naše spojenecké heavy tanky vyšších týrů. Abych jel úmyslně právě s nima a poskytoval jim aspoň nějaký support, případně odlákával nepřátelskou polbu, případně dealoval nějakou damage v rámci možností, kámo, dávaj si bacha na cestu. A my teda jedeme tady za nima, na tohle borce už uvidím, tady jenom na bok, tý, on je tak natočený, jasně. Já tam zkusím poslat a pověru trošku blíž k našim, protože tam bych mohl dostat nějakou damage od něj. On šel do sidescrapu, což bylo celkem lehce předvídatelný. Aby měl větší šanci to odingat. Já jí zkusím na ten vršek, na ten poklop, škoda, že jsem ji netrefil, tam je docela šance reálná, že by to prošlo.
Nicméně, jediné, co se odehrálo, byl mis. Uvidíme, jestli ještě vyjede, ale ještě okraje navíc TDčko. Na který já nevidím úplně ideálně, tak aby ho propálil. To není moc dobrý. Já teda se nechci blokovat naší ISO, protože je to vyšší tira, větší damage, takže by bylo škoda, kdyby ho já blokoval, on se dívá na mě. Nedívá se na mě, dívá se na naší... Na naší M103. Takže zatím v klidu. Jenomže já ho asi nepropálím, tohle borce. Já bych ho docela... Já bych ho mohl zkusit tracknout, až vyjede. Možná. Tak, track by byl. Track by tam byl, nicméně on mě trefil a ještě ke všemu mi trefil k tomu munici. Ale donutil jsem ho použít opravy. Aspoň že tak, přičemž naše M103 mu dala ještě čoču, že on byl donucen vlastně se stahnout. Já si opravím tu munici, ať nabíjem normální rychlostí, protože nechci tady zdržovat. S dalším nabíjením tady se každá střela může hodit. Tak pozor, pozor, pozor. Jo, jo, tam to chce na tyhle... na tu ATčkovou linii, tak do toho poklopu, to je víceméně jediné místo, kam se dají opravdu relativně snadno prostřelit tanky typu Tortoise, který je právě tenhle případ. A jak jste viděli, jak jsem měl štěstí a propadl jsem devítku. Devítku a Tortoise není žádný ořezávátko, tam prostě já opravdu jediné místo na Tortoiseu, který vím, že můžu střelit zepředu, je tohle. Tady ten výstupek takhle nahoře. A uvidíme, jestli to projde znova. A prošlo. Vyzrali jsme ho, uznávám, ale prošly mi dvě střely na něj. Já tady hraju na každou střelu, mě tady nejde o killy, ale já chci dát co nejvíc damage, když už jsem v takovýhle bitvě. Tak se pokusit urvat, co jenom bude v mých silách. A tebe uvidím, kámo. S SUčkem. A SUčko nemá zase tak... Nebo takhle, SUčkem se mi docela daří prostřelovat často. SUčka, teď jsem ho minul úplně, teď jsem střelil někam úplně pryč. Vůbec se někam to letělo, ta střela. Jsme to lehkýho tady, jo, tak to se myslnul, nevadí. To SUčko by tam ještě někde mohlo být, já tam ještě jednou pošlu na blind, protože ono se nehýbalo, já jsem se nechal rozptýlit trošku tím lehkým tankem, nebo co to bylo za tank, myslím, že byl lehkej. A tudíž jsem ho nechal být, ale možná jsem nemohl, neměl. Tak mrkneme se jí tady, zkusíme jí. A miss, nevadí, bylo tam vidět malá část toho tanku, bylo tam vidět vlastně špička týho střechy. A nebyla moc velká šance ho trefit, ale tak za pokus člověk nic nedá. Tak tady jsem nepředsadil na týpka. Uvidíme se, nám ukáže tady středák. Já nevím kdy, přesně kde je. Jestli bude viditelný pro mě nebo ne. Vypadá to, že bude zničen dřív, než vyjede někam do pozice, kde bych byl schopný ho hitnout. Tady je SUčko. Teď není v mém dohledu, je za kamenem. Takže my můžeme jít dopředu. My můžeme dopředu, vedeme 10-4, což je zatím pozitivní zpráva pro nás. Navíc o všech pěti nepřátelských tancích plus minus víme podle minimapy, kde se nám ukazují poslední pozice, kde byly spatřeny, tak víme o všech, zhruba. Samozřejmě otázka je, kdy tam byly naspoceny a o jaký kus ujeli dopředu vlastně, nebo o jaký kus se vlastně z těch pozic hly. Nicméně o jednom víme, které je tamhle, a toho bych mohl zkusit i hitnout, ty pěkně bokem. Nicméně je to daleko, že já si domířím úplně a pojď. Doufujeme, že prošla. Byl to on, nebo to nebyl on? Byl to on, on ujel. To je pardál tohle. Nic, jedeme blíž, musíme se k ním přiblížit, uvidíme, jestli ještě něco stihneme nebo ne. Každopádně tady někde by měl být AMX. Mohlo by teoreticky zkusit ujet někam k nám, jestli tady ještě někde v tomhle okruhu je, může být úplně jinde taky samozřejmě. No uvidíme, jestli tady někde nezjeví třeba z té skály, jestli nebude ujíždět a tady ujíždí. Tohle je přesně to, co jsem trošku čekal a co jsem tak trošku doufal. Máme další jedna kontě a možná bych mohl stihnout ještě jeden. A tím ho i dorazit dokonce. Jo jo, já jsem čekal, jestli tam vrátí, on neměl kam jinam ujet. Takže máme druhý kill na kontě a zbývá poslední nepřátelský tank Leopard, který je tamhle v růžku. Pravděpodobně žádnou damage už nestihnu nadealovat, protože naši se samozřejmě zafokusují, je to poslední nepřátelský tank. Takže všichni po něm půjdou jako slepice po flusu a myslím si, že už ho nestihneme. Já na něj možná i uvidím, ale že by ho prostřelil, to jakože moc nevím, to by k nám musel být nějak zadkem nebo bokem. Abych měl nějakou šanci. Já teda asi zůstanu boku krz ten strom, jestli někde naspotí, protože tady je ta šance, tady se naspotí jednou a našeho zničí velmi rychle. Takže, nebo naspotí, samozřejmě on naspocený je, já to myslel tak, že se ukáže jenom jednou, pardon. Jo, on je až takhle za tu skálou, Tak to se nám neukáže, je po něm. Je po něm, takže tuhle bitvu vyhráváme poměrem 15-6, dali jsme si 2 killy, nějakou základní damage, mrkneme se, jak jsme na tom byli. Žádný zázrak to nebyl, nicméně byl to relativně těžký matchmaking, nebo těžší matchmaking, byl tam opravdu hodně osmiček. Mrkneme se na to.
Týmové skore byli jsme, wow, to je vyspodní post našeho týmu, to jsem nečekal, že budeme až takhle nízko. S necelou tisícovkou damage a dvěma killama, podrobná zpráva, 16 výstřelů, 10 zásahů, 6 průrazů. A viděli jsme si 6000 a my se podívat do poslední bitvy dnešního let's play s naším ruským těžkým tankem a KV3. Tak máme tady poslední bitvu dnešního let's play, kde jsme s naší KV3 na mapě Bažina, vlastně tak jako v minulý bitvě. A akorát jedeme vlastně z druhé strany, když tak na něm přemýšlím, jestli se nemýlím, tak jsme byli předtím na druhé straně. A jedeme tady za naším Tigrem P, T43 a za náma ještě jdou další dva tanky. Nicméně my jedeme tady s našima. Kde jsme narazili na ISO? Teďka tam vidím ISO. Tak si možná jen mrkneme, jestli na něj budeme skutečně vidět. A jestli bude v našem... v možnosti našeho dostřelu. Se nám jde ukáže nebo ne, vypadá to, je spíš ne než jo. Takže my můžeme možná trošku pokračovat tady s naším tygříkem, já bych to možná vzal tou levou stranou, vzít to trošku doleva. Mírně, aby jsme nejeli úplně za sebou a zbytečně se tam blokovali. Zkusíme vzít tudy, tady máme VKčko, ale to je jenom 6. tier, toho bych se nebál vůbec. Nicméně to ISO bych chtělo třeba ještě mu poslat nějakou damage. Trošku, když bude ta šance, určitě bych tím neopovrhnul. Tak, hezky to vyjedeme, vypadá to tím, že někdo jiný tady moc není, až se tomu divím, ale to rozhodně není můj neprospěch, tak super, naši už ho zničili. Takže tohle by bylo hotový. Tak, tady máš kámo. Tady píček dostal hitíka. Tak co, pošleš mi ho zpátky, stihneš to, než to stihnu já, co? Ty si nám jakhle věříš? Aha, dobře. Tak si věř, no, mě to nevadí. Mně to nevadí, jsi tam buď takhle vylezli, jako já si rozhodně nestěžu. Tak skvěle, jo, on je treklej borec, tak mi pošlo na zadek. Pošlo takhle pěkně na zadek, tady tohle ten frajer si mě vůbec nevšímá, nevím co tam vyrábí, super, ta po typovi už je. Tady to VKčko úplně dělalo, jako bych tady nebyl, prostě. Jsem tady sám, já nepotřebuji po někom střílet. Takže tady máš, skvěle, dokončeno. Tak a my se jdeme podívat tady na pana Churchilla. Dobrý den, pane Churchill, za 5 mám nabito a budu se vám věnovat. Mrzký tam. Tady máš track. Skvěle. O, hele, ta locker ještě St. Emil. Skvěle, takže se vrátíme trošku zpátky, to nám vůbec nevadí. A budeme se v první řadě věnovat tady panu Churchillovi, ať ho skrouhneme, ať nás tady nevoxiruje a potom se nepodíváme na Emilka. Nahoru. Co? Co mi o to povíš, kámo? Ježiš, to tak bolí, to tak bolí. Au, tohle už trochu bolelo, to uznávám, to uznávám. Tak někdo nám ho zabil před nosem, ale to mě až tolik netrápí, uvidíme, jestli jdeme nabít, pravděpodobně ne. Au, shit. SUčko pokrylo od někuď. To je pardál jeden. Nevadí, já si myslím, že nějakou damage jsme nadealovali v rámci možností. Jsem to trošku až podcenil tím pushem, nic se mi to nedalo, mi tady bylo tak pěkně vyjetý a vůbec jsem se nekoukal, jestli ho někdo někde kraje nebo ne. Každopádně, skoro 6-6, ale jsme si jeden kill, myslím si, že nějakou damage, mrkneme se na závěrečnou zprávu. Tak, máme tady závěrečnou zprávu s naší bitvy s naším KVčkem na mapě Bažina, kde máme teda tankistu druhý třídy, dále tady máme účinnou palbu a rváče. Když se podíváme na týmový score, tak to nebyla úplně špatná bitva, i když to nebyla jedna z nejlepších. Kdybych to tolik nepodcenil, tak jsme třeba mohli dát i trošku víc. Ale tak co, nemůže být úplně všechno. Byli jsme čtvrtý z našeho týmu podle počtu damage s našima 1600 a jedním killem, viděli jsme si 800 zkušeností, podrobná zpráva, 6 výstřelů, 6 zásahů, 5 průrazů, viděli jsme si 11500. A já vám tady poděkuju za zhlédnutí dnešního dílu, věřím, že vás bavil, pokud ano, dejte like, koment, odběr nebo sdělejte, budu moc rád. Link na stažení a registraci do hry máte v popisku videa a já věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Tanks anebo u jiné hry se opět uvidíme. Takže vám přeji zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.